No, tak cítil jsem se nic moc, protože to počasí nebylo úplně dobrý na fotbal. Bylo to sice pro oba týmy stejný, ale myslím si, že pro oba týmy hodně náročný. Protože jestli bylo třeba 35 na sluníčku a v tom se fakt fotbal nehraje úplně dobře. Já jsem rád, že jsme to zvládli, že jsme nepřipustili žádný komplikace, že jsme postupili do dalšího kola. Jo, tak pro útočníka je důležitý. Každý gól, každá asistence, kterou útočník udělá nebo dá, tak je pro sebevědomí. Je to klíč k úspěchu prostě u každého útočníka. Já jsem rád, že se mi to povedlo hned takhle jakoby v prvním zápase po návratu. To jsme si říkali v podstatě i ráno na rozcvičce, že hodně důležitý bude, aby jsme dali ty góly rychle, protože každý z nás už takovýhle zápasy hrál, kdy soupeř je houževnatej a v podstatě dokud nedostane 2-3 góly, tak se drží a furt cítí, že tam nějaká šance na postup je. A pro ty příklady nemusíme chodit daleko, když minulý rok vyřadil nebo předminulý Hlučín, vlastně Plzeň a tak dál. Takže tyhle zápasy jsou ošemetný a jak říkám, jsme strašně rádi, že jsme ho zvládli celkem v pohodě. Přesně tak to bude pro nás, neříkám důležitější, ale asi jo, asi to můžu říct, bude to pro nás určitě důležitější zápas, protože my chceme v té lize získávat co nejvíc bodů a chceme jít zápas od zápasu a každý zápas vyhrávat. Takže teď se soustředíme už na Kroměříž, tady ten krok za sebou už máme, zvládli jsme ho a doufám, že přivezeme 3 body.